Ahoj, já zdravím všechny příznivce bylinek a dnešním tématem bude menopauza, klimakterium neboli přechod, jak kdo tomu říká. A budeme si povídat o tom, co se v tomhletom období děje s naším tělem, jaký problémy nebo nekomfort nás může potkat a potom si řekneme, jaký byliny nám s tímhletím můžou pomoct, aby to bylo období příjemnější a měli jsme mít toho nekomfortu. Kdo mě ještě nezná, tak já jsem Nikola Divišová, založila jsem projekt Síla přírody pro zdraví a zabývám se vlastně tím, jak nám můžou léčivé rostliny pomáhat, aby jsme byli zdravější a jak nám můžou pomáhat, když máme nějaký problém. Tak a teď teda k tomu dnešnímu tématu. Dneska si budeme říkat něco o klimakteriu. Co se vlastně děje s tělem ženy v tomhle období. Já bych chtěla jenom na začátek říct, že to prostě patří k našemu životu. A možná si teď řeknete, že já k tomu nemám co říct, protože ještě v tomhle období nejsem, ale já se hodně zabývám cykličností ženy, hodně mě tohle téma zajímá a jsem přesvědčená o tom, že ta cykličnost nás provází prostě celým životem a není to jenom o tom, kdy nemáme menstruaci a kdy máme menstruaci. Je to prostě nějaký cyklus, kde se opakují nálady, nějaký třeba vztah k rodině, nějaký pracovní nasazení, únava, stres a tak dále a furt se to opakuje. A vlastně to funguje, nebo prostě probíhá to i v menopauze, jenom trošku třeba ve změněné formě a my si na to trošku musíme zvyknout. Ale můžeme si taky nějakýma bylinkama pomoct k tomu, aby to bylo třeba příjemnější a aby jsme umírnili třeba nějaké nekomforty, které nás v tomhletom období můžou potkat. Co se teda děje s tím naším tělem? Je to vlastně období, kdy ubývá estrogenu a progesteronu. Je to vlastně taková hormonální nerovnováha v tuhle chvíli. A my si můžeme pomoct nějakýma bylinkama ty estrogeny trošku vyvažovat. Řekneme si potom, jaký byliny to jsou. Další problémy, které nás můžou potkat, tak jsou docela nepříjemný návaly horka, nebo pocení, nebo noční pocení. S tím souvisí i třeba to, že nám špatně usíná, nebo třeba usnou a v noci se probudí a už nemůžou usnout. A nebo usnou, probudí se a takhle třeba celou noc. Taky máme bylinky, které nám s tím můžou pomoct. Dalším takovým diskomfortem, který přichází, je, že vlastně náš metabolismus začíná pracovat trošičku jinak. A to má potom vliv na ukládání tuků, takže nám může prostě kolísat váha, většinou kolísat tak, že přibíráme na váze. Ale potom to má taky dopad třeba na náš cholesterol, který se může v tomto období zvyšovat. Zase máme bylinky, řekneme si o nich na konci, které nám můžou s tím problémem trošku pomoct. Další takový problém, který nastává, je trošku nerovnováha jako v naší náladě. Prostě výkyvy nálad, jsme trošku víc unavení, někdy podrážděný a je to trošku nepříjemný, protože je to způsobený prostě tím kolísáním těch hormonů. A jsou bylinky, které nám zase můžou pomoct. A aby jsme se teda k těm bylinkám už dostali, tak první bylinka, kterou bych chtěla zmínit, je tel luční. Pomáhá nám vlastně tím, že obsahuje fytoestrogeny, který působí vlastně na tu nerovnováhu toho ubývání toho estrogenu. Takže vyrovnává tyhle hladiny a zmírňuje vlastně ten propad, kdy ten estrogen ubývá. Dál potom obsahuje flavonoidy, které jsou antioxidační a pomáhají nám vlastně při té prevenci proti těm chronickým onemocněním a třeba právě vyrovnávají i cholesterol, který právě se zvyšuje v tomto období těma metabolickýma změnama v těle. Zmírňuje taky ale nepříjemné problémy, jako je třeba to pocení nebo noční pocení, takže je fajn tuhletu bylinku zařadit, pokud ten problém nastává. On to pocení jakoby reguluje a snižuje tu frekvenčnost těch návalů. Je nevhodný pro kojící a těhotné, a to zmiňuji jenom tak okrajově, protože to není
asi téma klimakterium není téma pro těhotné a kojící, ale chci to jenom zmínit, protože někdy jsem viděla v čajových směsích pro aktivní ženy jetel a chci jenom říct, že ovlivňuje hladiny hormonů, takže si myslím, že aktivní žena by neměla vůbec ho užívat. Myslím si, že jsou jiné bylinky, které může používat. Jenom řeknu takovou malou zajímavost, jak se na tohle to přišlo. Vlastně vlastníci ovcí a koz si povšimli, že jejich stáda mají jako stoupající procento neplodných zvířat. A to vlastně přitáhlo jako pozornost vědců, kteří tohle zkoumali a zjistili, že se tyhle ovce a kozy pásly na lukách, kde je výrazně mnoho jetelů, a začali se teda zajímat a zjistili, že jetel prostě má jako silný účinek na hormony v těle a u zvířat to vede právě až k neplodnosti. U člověka to nikdy nebylo jako vědecky ověřený, že by to vedlo až k tomuhle tomu, ale víme prostě, že ty hormony ovlivňuje, takže pozor na to. Ale v tomhle případě vlastně nám je to ku prospěchu. Takže dávkování u jetele jsou 2 gramy na nálev a pokud chceme tinkturu, můžeme si udělat, jetel furt ještě roste, kvete docela po dlouhý období, takže můžeme nazbírat a naložit do alkoholu, udělat tinkturu. To dávkování je okolo 30 až 50 kapek denně, kdy záleží na tom, jak máme silný extrakt. Další bylinku, kterou bych chtěla zmínit, je ploštičník hroznovitý. A to je taková topka, bych řekla, v období klimakteria, protože ona řeší téměř všechny ty nekomforty, které by nás mohly v klimakteriu potkat. Začnu třeba u toho, že snižuje frekvenci a intenzitu návalů a toho pocení, který je docela nepříjemný pro ženy. Potom taky napomáhá k takové psychické pohodě, takže snižuje vlastně ten náš stres nebo ty výkyvy nálad. Může nám ale pomáhat taky tím, že vlastně zlepšuje kvalitu vlasů, ale taky vyrovnává ty hladiny, ubývající hladiny estrogenu, vyrovnává vlastně ty výkyvy, takže to je super. A u nás vlastně tahle bylinka neroste, ale dá se pořídit buď jako tinktura, anebo jako lék Menofen v lékárně, ale můžeme ho taky docela zdárně, se tady pěstuje jako okrasná rostlina v České republice. Takže to je ploštičník. A pak bych ráda zmínila ještě bylinky na takový stres, náladovost, nebo dokonce třeba deprese, které můžou přijít v tomhletom období. A možná, nebo spíš všechny, budete nejspíš znát, a je to vlastně meduňka, chmel, kozlík a třezalka. Bylo by dobrý si říct, nebo si tak nějak uvědomit, jak hodně intenzivní ten náš problém s tímhletím je, s tou náladovostí, depresí nebo nějakou úzkostí. A trošku si definovat, jak je to závažný. Tyhle všechny bylinky totiž působí jako uklidňujícím takovým, prostě uklidňují a snižují ty deprese anebo takový napětí, ale každá s jinou intenzitou. Řekla bych, že třeba od té meduňky, která je úplně taková nejmírnější, až vlastně přes ten chmel, kozlík a taková nejsilnější bylinka je ta třezalka. Všechny tyhle bylinky nám můžou pomoct právě při depresi, ale taky špatným spaním. Na to bych řekla, že je to kozlík lékařský, který vlastně zlepšuje kvalitu spánku a právě zmírňuje takový problém, kdy jako usínáme a často se v noci budíme a už třeba nemůžeme usnout. Tam je třeba skvělá tinktura, kterou si můžeme večer nakapat a dát si jako na lžičku, a je to takový rychlá pomoc, když máme právě tohle noční buzení. Ale je právě, musíme si říct, jakoby, jak závažný ten problém máme, protože meduňka je třeba taky uklidňující, ale je velmi mírná a pomůže třeba šálek čaje před spaním na lepší usínání. Tak
Pak bych ještě akorát se zmínila, že je dobrý v období klimakteria doplňovat hořčík, to jsou třeba, ten je obsažený třeba v dyňových semínkách, v kakao, v celozrnných obilovinách a pak je super doplňovat vitamin E, ten je třeba v lískových ořechách a v rostlinných olejích. Pak bych ještě jenom zmínila úplně okrajově, jenom zázvor a ten můžete znát, že oni si dělají taky ty zázvorový lízátka, že když jsou ženy těhotné, takže se to používá na nevolnost, anebo potom, když máte pocit domdlob a taky to některé ženy v klimakteriu zažívají, že mají takovou nechutenství vlastně, takže ten zázvor by taky v tomhle mohl pomoct. A pak ještě jenom zmíním kontryhel, řebříček a šalvy, to jsou taky klasický ženský bylinky. Šalvy pomáhá na to noční pocení a kontryhel, řebříček taky vyrovnává vlastně hladiny hormonů, takže by taky mohl přijít do směsi těch bylin. Tyhle všechny bylinky jsem zmínila kvůli tomu, že všechny mají na to klimakterium nějaký jako příznivý vliv. Je ale potřeba trošku mezi nima jako vybírat. Zaprý podle toho, co nás jako trápí. Protože ne každýho trápí všechny ty symptomy. A ne každý bude řešit prostě stejný problém. Ale všechny tyhle bylinky se vlastně můžou mezi sebou míchat do čajových směsí. Je ale potom potřeba zvážit v těch bylinkách, které jsou na tu depresi, úzkost a náladovost a tak. Myslím teď tu třezálku, kozlík a chmel. Meduňku bych jako vynechala, protože ta je hodně taková slaboučka, ta se úplně snese v pohodě. Ale na ten chmel, třezálku a kozlík si trošku musíme dávat pozor, protože oni třeba kontraindikují s jinýma lékama. A teď jenom řeknu úplně rychle, antidepresiva, léky na spaní, kozlík taky se nesnese, potom třeba léky na tlak a to je asi tak všechno, co mi teď rychle napadne. Prostě u té třezalky, kozlíku a chmelu je potřeba si dávat pozor, chmel taky z antidepresivy se často nesnese. Takže pokud berete nějaké tyhle léky na tyhle problémy, tak by bylo dobré se poradit s lékařem, jestli byste mohli užívat. Jo? Zvlášť ta třezalka, to je hodně silná bylina prostě a je potřeba se poradit. Takže to je asi tak všechno. Milé dámy, já doufám, že tímhle obdobím projdete v pohodě, projdete s laskavostí a láskou sami k sobě, protože je to krásný období a prostě jsme to furt my a musíme se mít rádi takový, jaký jsme, protože to je jako bod číslo 1, jak každý období, každý období, který nám přináší ten život, tak je něčím těžký a jsou to nějaké změny. Takže aby jsme tím prošli prostě v pohodě, je to hodně o hlavě. Samozřejmě ty nepříjemné věci můžou nastat, tak jako v každém období. Já mám třeba za sebou teď už tady trošku díl, ale taky mám porod prostě a taky to bylo těžký i těhotenství a tak dále. Takže s sebou vždycky to hezký období nese i nějaký třeba těžší situace, ale musí člověk být k sobě laskavý a poznávat své tělo, co vlastně to tělo potřebuje, čím mu teď můžeme pomoct a jsou to právě bylinky, které nám můžou v hodně věcech ty těžké situace ulehčit. Takže dejte svýmu tělu péči, sledujte tu svoji cykličnost, protože furt se to opakuje do kolečka. Ať už nám je 20, 30, 40, 50, 70, furt tam nějaká cykličnost je. A tím, že pochopíme to svoje tělo, tak můžeme si hodně ulehčit, prostě protože poznáme, kdy potřebujeme víc spánku, kdy si potřebujeme víc odpočinout, kdy naopak máme víc energií, kdy chceme být s lidma, kdy lidi nechceme ani vidět. Jo, furt se to opakuje do kolečka v každém věku. Tak jo, takže já vám přeju, abyste našli ty správné bylinky na své problémy a budu se na vás těšit zase v nějakým dalším tématu. A pokud vás tohleto téma a jako téma celkově těch léčivých rostlin zajímá, tak sledujte můj YouTube kanál anebo taky na Facebooku stránku Síla přírody pro zdraví, kde dávám různé tipy.
recepty a prostě ověřené informace ohledně bylinek a vyrábění z bylin. Tak jo, mějte se krásně a využívejte sílu bylin hlavně pro to svoje zdraví.